Ze všech závodníků zbyli nakonec jen dva, kteří se rvali o konečné vítězství všemi i třeba nečestnými prostředky. Peťo, musím povedať, že veľmi pekne ideš, fakt, ako ide ti to. Ale už zase kľud, počkaj Peťo. Nezas tak rýchlo, počkaj, počuješ, chápeš ma, počúvaj, necho tak rýchlo, fakt, akože rozbijeme sa. Však uchlodni to trošku. To nejdobré. Kurva! Ale koukejme, kto tady je. Sagan poslal Kennu Cavendishe. A všichni spívejme.